Takže jsme zpět, zase Yep. jsem vypl nahrávání. Takový být faily hned v prvním díle. Ano, Pojď honem, jedu za Loretou. no jasný, tak čekej. Teď počkej, hele, teď nikam nejeď, pojedeme stejně. No tak pojď, Ok. dobrý. Ježiši, cheater jeden. A my už asi za chvíli budeme končit. A necháme si to na příští díl. Ano, snad stíneme udělat všechny ty úkoly. Musíme pohnout. Ano, kdyby ty koně nám to aspoň dovolovali. To by bylo úžasný. No jo, no. Doufám, že nám to nějak teď vyjde. To časového limitu. Takže Pojď, zpátky za 3. 2, 1. Teď. Ano, teď jsme už jeli na stejně. Já to mám, že jsem popředu. No, já tě vidím taky malinko popředu, ale dobré. Dobrý, jedu za Loretou. Ona je nějaká rychlá. Ten její kůň má vzat tu tryskomet. Bože můj. Treskomet. Dělá 3 metr skoky. Blam. Je. Jede, ten její kůň je nějaká hyperaktivní kobila. Debilní hráči. Takže musíme zrychlit. Pojedeme ten závod nebo ne? Nebo si ho necháme za kamerou nebo jak? Ne, to si uděláme za kamerou. Tak jo. To uděláme v off-streamu, Ano. Tak jedeme za kovářem, jo? Jistý, prostě jsem tak přemýšlela o tom jméno. Masarder, jakože masážuje. What the fuck? On masážuje železo. Borec. Fuj, bolím. Bobcat Girls, what the fuck? Pojď si to i v Ostrínu načítujem. Takže jo, máme sebrat nějaký ty jeho věci. Všechno Hej, postrací a pak abych já to sbírala. Doufám, hej, že nám to vyjde prostě. Já máme tomu věřit. Ten závod si pak uděláme v Ostrínu. Ježiši, plot. Madu. Nebyl. Uč. Tati si nerazila o plot. Ne. Osudy. Prosím tě. Čekej, ti říkám. Prdličky. Prdličky, hrdličky. Dá. A teda, jestli chcete, tak minule budu natáčet já. Příště spíš. Příště. V dalším díle. Ano. Takže v dalším díle budu asi natáčet já podle toho, jak budete chtít, no. Nebo si předtočíme nějaký díl. Asi jo, no, tak to, ale stejně máme ještě úkoly na zítra. Takže zítra Zítra bychom mohli. Zítra budete očekávat další díl, no. Takže já už mám hodiny tady. Teď čekaj, já jenom si to musíme dopotvrdit. OK. A už bude. Teďka. Dobrý, takže už jsme všechny ty závody ukončili. Pak tam máme ještě utan, což uděláme v Ostrínu. Pojď vedle mě. Kde jsi? A já tady. Takže to uděláme tu tam v Ostrínu ty závody. Takže tak. A příště budu natáčet já, no. Tak jo, my se s váma loučíme. A čau příště. A čauky v příštím díle.